3, 2, 1, go! Tak a kluci, už se do toho opřeli. A my vás teď potřebujeme slyšet, protože napravo řeže domácí vorec, který určitě chce slyšet vaši podporu, René Skalický. No a na druhé straně se ze všech sil opírá do své pily Jarda Gottwald. Uvidíme, jak to bude vypadat, která ta pila bude rychlejší, teď už je to jasné. René Skalický předvedl velmi dobrý výkon a Jarda Gottwald teď už bojuje jenom proti stopkám a o to víc vás potřebuje slyšet. Pojďme mu pomoct v jeho souboji s tím obrovským kusem dřeva, který musí přemoci svojí ruční pilou. Tak pojď, Jardo, ještě jeden řízanec a je to tam.